Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu 31, je nadepsaná C1. A když si tuto stranu prohlížím celou, vidím, že nám tady Matýsek představuje čísla od 16 do 20. Pojďme se podívat na první cvičení. Ono je vlastně jediné na téhleté stránce. Přečteme si zadání, je už i malými písmeny, tak pozor. Povídej a napiš povídat si budeme tady o těch myšlenkových mapách. Tak začneme první myšlenkovou mapou, je tady 16 znázorněná na číselné ose a ještě pomocí kuliček. Takže těch světle zelených je 10 a k tomu, čili plus tmavě zelených šest. Takže 10 plus 6 rovná se 16 a ještě lépe je to tady vidět na peněžence 10 koruna a k tomu 6 korun. 17, 10 plus 7, 10 koruna a 7 korun. 18, 10 plus 8, 10 plus 8 tady, no a zase 10 koruna a 8 korun. Pojďme se podívat dál. 19, takže to už vidíte, že je to 10 světle zelených a k tomu 9 mavě zelených a v peněžence 10 korun a 9 jednokorun. No, a jsme u 20. A pozor, to už máme 10 světle zelených a také 10 mavě zelených. Takže v peněžence mám jednu 10 korunu a 10 jednokorun, ale pozor, místo těch 10 jednokorun, tam můžu mít také druhou 10 korunu. Protože 10 plus 10 rovná se 20. Tak to jsme. Přešli, prošli to znázornění, a nyní se podíváme na tu druhou část myšlenkové mapy, a to jsou hodiny. Takže 16 hodin na digitálním ciferníku. No jo, ale my máme na normálních hodinách jenom do 12. Ale my už víme, že když už je odpoledne, tak počítáme 13, 14, 15, 16 a na v hodinách nám malá ručička ukazuje na čtyřku, protože jsou to čtyři hodiny odpoledne, což je 16 hodin. 17 hodin, malá ručička ukazuje na pětku, takže 17 hodin je vlastně 5 hodin odpoledne. 18 hodin, malá ručička ukazuje na šestku, 6 šest hodin odpoledne. No a ještě 19 hodin, to je vlastně 7 hodin, no a vlastně ne odpoledne, ale večer. Jo, to už se v zimě už je tma. No a 20 hodin je večer, 8 hodin, 8 hodin večer je 20.00. Tak, to jsme si prošli ještě hodiny, no a další částí cvičení je a napiš, no a psát budete 16, 17, 18. No a jak by to mohlo dopadnout? Třeba takhle. Prosím, dávejte si pozor na mezery, aby jednička a šestka u šestnáctky byly vedle sebe a mezi další číslem byla mezera, protože jinak byste psali úplně jiné číslice. Takže takhle by to mohlo vypadat 16, 17, 18. No a podíváme se ještě na 19, 20 opět jednička, devítka blízko sebe a mezi dalším číslem je mezera 20 podobně. Takže já vám přeji hodně úspěchů, no a puste se do práce na téhleté stránce.